Nesmrtelnost je jeho prokletím. Ty nikdy nezemřeš. A zároveň z něj udělala legendu. Slibuješ, že budeš ve všem bratru Coldrovi sloužit? Slibuji. Nejtěžší boj. Chceš odejít? Ne, právě naopak. Ho zavede daleko za hranice zla. Když tam umřete, umřete. Já nemůžu umřít nikde. Jaké si vůbec dokážete představit? Na to, co přijde, nemáš kvalifikace. Vin Diesel. Víte, čeho se bojím já? Nič. Jako poslední lovec čarodějnic. Musíš se probrat. Coldre, je to pas! Ve středu ve 20:15 na Joy Cinema.